Zlatá medaile Masarykovy univerzity opět našla svého majitele. Z rukou rektora Mikuláše Beka si ji převzal známý astronom a popularizátor vědy Jiří Grygar. Zlatá medaile se uděluje významným osobnostem za jejich zásluhy v oblasti vědy, kultury a umění. Zároveň také za jejich přínos pro Masarykovu univerzitu. Doktor Jiří Grygar získal medaili jako uznání celoživotní práce ve svém oboru – astronomii a astrofyzice. Když jste studoval vesmír vlastně spíše ze spodu, tady ze Země, nelákalo vás někdy jako vyjet nahoru a sledovat ten vesmír, zkoumat ho přímo z výšky, přímo ze zhora? To mě ani nenapadlo, ani náhodou, protože to nemá žádný smysl. To pozorování ze Země je naprosto postačující, protože mohu na oběžnou dráhu kolem Země poslat automatickou družici, která tam tu práci udělá a já si to potom vychutnám, anebo mohu se nechat inspirovat kosmickou sondou, která letí třeba k planetám a kam bych teda samozřejmě nikdy nemohl. A tam tu dostanu ta informace přímo na stůl, takže to je jako úplně mimo. Prostě povolání kosmonauta je samozřejmě docela náročné. Jsou to lidé, kteří vlastně jsou něco jako piloti závodních mašin, že, závodních automobilů nebo těch průzkumných letadel pokusných, ale rozhodně to není práce pro vědeckého pracovníka. Po předání ocenění následovala přednáška na téma záludné výběrové efekty a zářivé vyhlídky astronomie. Jste vědec, ale zároveň věřící. Napsal jste vlastně k tomu i dílo o vědě a víře. Co vás dovedlo nakonec k závěru, že se tyto dvě věci nevylučují? Byla to nějaká konkrétní situace nebo kdy se to událo? Myslím, že to nebylo žádná konkrétní situace, protože takhle to je odjakživa. Věda se zabývá materiálním světem a víra se zabývá světem duchovním. Ty dvě složky jsou v každém člověku obsaženy, ať chce nebo nechce, protože si uvědomuje svou vlastní individuální existenci a tam mu žádná věda prostě nemůže dát žádné vodítko, kdežto víra může. Různorodost jeho názorů se promítá i do členství v několika organizacích. Doktor Grygar je členem například České astrologické společnosti nebo České křesťanské akademie. Jste známý svým skepticismem, zastáváte názor, že lidská hloupost stále roste, a že lidská populace nemá moc zájem, nezajímá se o současnou vědu. Mohl byste říct jako hlavní důvod, proč si myslíte, že lidé ztrácí zájem? To je pro mě docela velká záhada, protože ku podivu věda přece ovlivňuje naše životy čím dál tím více, pochopitelně prostřednictvím technického pokroku, který je naprosto znamenitý a každého musí cítit, když jenom si vzpomene, co dělal před 5 lety, jaké měl pomůcky, jaké má dneska. Takže mě to záhadne, že lidem to jako prostě nedochází, že ten vědecký výzkum je jediná cesta k poznání, že všechno ostatní, takové ty jako ezoterické způsoby nebo prostě ty různé pověsti, takže nemají žádný smysl pro nic, jako to jsou pohádky pro dospělé a divím se, že to teda lidé takhle dělají, ale zřejmě to vyžaduje nějakou psychologickou studii a nejsem psycholog, abych to pochopil, protože mě je to opravdu záhadné, když jako ta věda proniká do našich životů čím dál tím více, takže to lidi nezajímá a zajímají je pitomosti. Doktor bojuje proti stagnaci společnosti řadu let. Cílem projektu Sisyfos je vzbudit v lidech zájem o vědu a o technické pokroky. V poslední době se o vás dost často mluví ve souvislosti s tím, že jste odmítl několik významných ocenění. Nejdřív to bylo v roce 2009 cena předsedy Rady pro výzkum, vývoj a inovaci, a letos i státní vyznamenání. V případě zlaté medaile Masarykovy univerzity taková situace nehrozila. To teda určitě nehrozila, to je naopak pro mě velká pocta. Obecně bych chtěl říct, že těch ocenění jsem už odmítl více a vždycky to má dva důvody. Jeden důvod je, že nemám důvěru k těm lidem, kteří tu cenu udělují. A ten druhý důvod, když se podívám na ty lidi, kteří tu cenu dostali přede mnou, tak v této společnosti bych se necítil dobře. Dobře, já vám děkuji za rozhovor. Z Brna pro Monitv, Dominik Vaněk a Gabriela Pišínová.